Takže ještě jednou vás všechny vítám. Kdo mě neznáte, tak já jsem jmenuji Igor Michalec. Ona mě pozvala jako náhradníka, že paní doktorka Skagner bohužel onemocněla, která tohle téma měla na starosti, měla přednášet, takže rád jsem to výzvu přijal a přišel jsem vám něco říct o přirozeném porodu po císařském řezu. Že mi Milada v pátek volala, že jako tohle téma bych měl znovu vykládat já po té radní show, kde jsme tady se bavili o tatíncímu porodu a našem postavení při tom porodu, tak jsem si vzpomněl na jeden nedávno proběhlý rozhovor, se přiznám, s panem docentem Croftou. To je to člověka, bych vám rád strašně moc rád představil. Je to jeden z hlavních porodníků na UTMD, Ústav pro matku a Ústav pro péči o matku a dítě v Praze v Podolí, což je naše největší porodnice, takové guru porodnictví v úzovkách v České republice, kteří mají tam fakultu, vyučili budoucí nejen mediky, ale vyučili i lékaře, kteří jsou v přípravě k atestaci. A tenhle pan docent, zástupce pana ředitele, jeden z hlavních porodníků, měl obrovský rozhovor v Lidových novinách koncem dubna, kdy na 3 stránkách popisuje to, že kdyby byl žena, úvodu řekl, tak by si vybral a priori porod císařským řezem. My jsme se zděsili. Já si přiznám, že když jsem to viděl, tak jsem si to musel koupit a zděsil jsem se, protože hlavní představitel českého porodnictví přijde s myšlenkou, že kdyby byl žena, tak není nic lepšího. Neexistuje nic lepšího, než rodit císařským řezem. S čímž já se přiznám bytostně, ale bytostně nesouhlasím. Bytostně nesouhlasím. To pracoviště bych rád představil, oni mají kolem 4000 porodů, jsou rizikové pracoviště, nicméně mají 42 až 43% císařských řezů, což je číslo úplně pro mě strašné. Mimo nějakou logiku, i když máte rizikovou klientelu, tak prostě na tyhle vůzovkách blbě se baví o porodu jako o číslech, ale na tohle číslo byste se neměli dostat. Čím nechci kritizovat Podolí, tam spousta rozumných lidí, příjemných lidí, porodňastí tak příjemný. Ale a priori mi přišlo nefér, aby představitel České porodnické školy vyšel s touhle myšlenkou pro laickou veřejnost, protože nám, kteří ten obor děláme, se strašně potom špatně pracuje. Když ty ženy přijdou a já je vidím třeba až před tím porodem a jsou nějakým způsobem v úvozovkách zpracovány už s tím gynekologem, tápou mezi tím, jestli rodí vaginálně nebo ne, a řeknu, fajn, tak já bych chtěla radši ten císařský řez. Já jsem strašně milý, krásný, sympatický, ale vidím je jako poprvé v životě a už jsou nějak rozumné a i lékař, který chodí 20 let nebo 30 let, jim říká, no tak byste mohli císařský řez, protože tam konec párení, protože jsou dvojčata. Protože protože miminko je velké, nebo miminko je malé, protože máte cukrovku, no jedině ten císařský řez. Ještě to podpoří tady pan docent a já jsem tam v situaci, kdy to těžko můžu nějakým způsobem změnit a zvrátit, i když řeknu tisíce důvodů, proč by to tak nemělo být a nemá být, tak ta naše manipulovací plocha je extrémně malá. Naštěstí já pracuji asi zhruba 20 let, už je to strašné, je to dlouho, ale ten trend se obrací. V moment začátku, kdy ty ženy fakt opravdu přicházely a řekly, fajn, já chci císařský řez, tak teďka vidím ten opačný názor a opačný pól, kdy přicházejí a říkají, ne, já bych chtěla rodit normálně, třeba jsem jednou rodila císařským řezem z nějaké hmotné indikace, třeba konec pálení, nebo museli jsme indukovat miminko, protože jsem měla cukrovku a už nechtěli, ať přenáší, nechtěli tamto, a my jsme na to nějakým způsobem vstoupili a vyvolali jsme měložní kontrakce na nepřipravené porodní nález, jak tím pádem to skončilo tak, jak to skončit nemělo, tak přichází po 2 císařských řezech dokonce teďka říkají, fajn, já bych to chtěla prožít a chtěla bych si to zkusit a dát tomu tu šanci. A my říkáme, fajn, my jsme strašně rádi, já rodím strašně rád vaginálně, docent můj přednosta Šiletka taktéž rodí strašně rád vaginálně, takže ta naše škola, ta ostravská, je trošičku jiná. Mluvili jsme o těch 42% na UPMD, my jsme s dlouhou dobu labrovali kolem 30-34% a minulý rok se na to konečně podařilo snížit procento císařských řezů na 26%, což je číslo, si myslím, že velmi dobré a velmi záslužíhodné. Zpřísnili jsme indikace k císařským řezům a každá čtvrtá sice porodí císařským řezem, ale vzhledem k našich úvozovkách rizikové klientely, předčasných porodů, nemocných matkám, je to číslo velmi dobré. Takže to je jenom
úvodu, kdy tam mě volala a já jsem se fakt jako nastrál, říkám tak, říkám Láďo, co nám to udělal, je to fajn chlap, jo, ale tohle prostě ne. Takže císařský řez je mýtický porod, jako dlouho se o něm bavíme. První známky o popisování císařského řezu jsou už z dob Eskulapa. První doložená písemná zmínka je dokonce z 6. století, kdy se narodil jistý Buddha a maminka asi týden po porodu zemřela. Buddha, o něm víme, že žil dlouhá léta, evidentně přežil ten porod. A pak se dostáváme do moderní historie, kdy se prováděly císařské řezy na mrtvých. Proč? Protože ta církev to podporovala, chtěla pokřtít, chtěla z toho mít nějaký užitek a z toho důvodu prostě byl ten rozmach v tomhle směru, což bylo ještě obhajitelné. První císařské řezy náživých se vyskytly a popisují v literatuře kolem roku 1500. Bluffer to popsal v českých zemích. Když jsem se díval, to popsal v roku 1786 Josef Štál, což byl chirurg, byl to chirurg vojenský a popsal první provedený císařský řez, kdy matka umírá. S rozvojem asepse a antisepse, tak ty ženy nám začínají přežívat a tím se dostáváme úplně do té nejmodernější historie, kdy už se učí dokonce zašívat tu dělohu po tom císařském řezu. Dřív se to nechávalo všechno otevřené, nechávala se tam matka svému na pospas, co se bude dít, tak co se mohlo dít, jako zemřela na nějakou infekci, samozřejmě buď na krvácení nebo na infekci. V okamžiku, kdy jsme se začali v moderní historii učit, jakým způsobem ošetřit těhotnou po císařském řezu, nebo respektive rodičku po císařském řezu, tak nám začínají přežívat a tam je ten nástup těch císařských řezů, tam je ten trend, k tomu se přivracet. Takže to je jedna věc. Mluvil jsem o těch trendech na OpenD, u fakultní nemocnice, u okresních porodnicích. Jako říct, jaké by mělo být procento císařských řezů, je strašně těžké. Jo? Světová zdravotnická organizace mluví asi o 15%, došla k 15%, že ta žena a to dítě z toho preferuje. Co znamená, že ta žena a dítě z toho preferuje, že se zlepší tzv. Ty tvrdé čísla, že nám matky přežívají, děti přežívají, ale už nám to neříká nic o té kvalitě toho života těch narozených dětí a té matky, která jako v uvozovkách selhala a prodělala císařským řezem. Takže 15% zlepšuje ty výsledky perinatologické, nad 15% už všechno, co je nad 15%, se uvažuje, že je to tzv. Overtreatment, že to nabízíme předčasně nebo nabízíme to v indikacích, kde bychom to nabízet ani neměli. Když mě vláda zadala to téma, jako bavit se o normální porodu po císařském řezu, říkám, tak o čem se budete bavit? Pro mě jako normální porod po císařském řezu, jak se liší od jiného porodu, absolutně se neliší ničem. Jo? Neliší se ničem, na tom nevidím žádný důvod, aby jsme řešili tu situaci jinak, než když rodíte poprvé nebo po druhé. Jsme trošku omezovaní některýma lékama, které bychom nám měli dávat na vyvolávání v úzovkách porodu, ale to stejně u normálního přirozeného porodu neděláme. Takže ta rodička prostě není svázána ničím jiným. Je svázána určitým dogmatem, si myslím, že toho zdravotnického personálu a těch lékařů kolem, kteří tu situaci nadhodnocují a některé věci jim zakazují neuměrně. Ty vyhlášené porodnice, které v úvozovkách rodí takzvaně alternativně, jim nedovolují chodit jako do sprchy nebo do vody, jako, což vůbec nechápu, že jízvu na tělo a co, proč by nemohla jít prostě v první době porodní do sprchy nebo do vody, proč by nemohla být, když chce v úvozovkách, když chce mít něco v bolesti, že se tam změní nějaké vnímání té děložní jízvy, tomu nerozumím a nechápu, ale děje se tak. No? Indikace k císařském řezu jsou jasné. Tam je zdravotnická indikace, pro mě ta obrovská operace, to vždycky říkám, když ta žena přijde a chce rodit císařským řezem, že je to pro mě obrovská operace, která, když je nekomplikovaná, trvá 15 minut. Ze vším všudy, fajn. No? Proto je tam takový rozmach toho císařského řezu. Za 15 minut máte hotovo, jdete spát, v klidu, porozená maminka, miminko. Nicméně extrémní komplikace v stran možného krvácení, máte jízdu na děloze, co vás handicapuje do dalšího těhotenství, a nebo mě teďka se vynořila spousta otázek, co se děje s tím dítětem, které neprojde porodní děje. Mluví se o možnosti autismu, mluví se o možnostech metabolického syndromu, cukrovky, mluví se o kardiovaskulárních chorobách. Běží teďka velké epidemiologické studie,
v severských zemích, které velmi kvalitně sbírají data, jejich výsledky se jako zvědav, jak to dopadne, stran třeba toho autismu, stran alergií a jiných věcí, které ty děti můžou v následném období jako provázet. Takže přirozený porod pro mě po normálním po teda císařském řezu je situace pro mě naprosto normální. Nedokážu si představit, že bych té ženě nabízel něco jiného. Jestliže ona v úvozovkách mě netlačí do něčeho jiného, já nemám důvod k tomu, abych vám říkal, musíte rodit císařským řezem, protože jednou jste porodila císařským řezem. Můžu se zeptat, mi řekli, že jako si to nedoporučuje z důvodu toho, že by mi mohla rupnout se děloha. Kecaj. Tak řekli, že vlastně, kdybych chtěla znova dítě, tak až nejdřív po 2 letech, ale moje gynekoložka mi říká, že po roce nevidí problém. Jako. Že si myslí, že to je fakt, jak říkáte, jenom kec, jako, aby oni se takhle chránili. Keci v kleci, přesně tak. Jo? My máme nějaký doporučený postup, co bychom u té těhotné, která jde rodit, měli sledovat. Měli jsme sledovat takzvanou tu jízvu, kterou máte na děloze. Tam existuje nějaké pravidlo, kolik milimetrů by měla být. Ten ultrazvuk, který my provádíme, všichni gynekologové, ambulance, jsme všichni specialisti na ultrazvuk, je velmi subjektivní metoda. Jo? Takže když chci, aby tam byly 3 mm, tak tam budou 3 mm. Jako když chci, aby tam bylo 12 mm, tak tam bude 12 mm. Tím chci říct jednu věc. Jak chodíte na screeningy první trimestr, 20. týden, tak tohle je všechno auditované. No? Je tam slavný pan profesor Nikolades, já tam posílám každý rok obrázky, posílám tam svůj audit, kolik těhotných jsem vyšetřil, jak by to dopadlo, kolik jsem tam zachytil vývojových vah. A z Londýna, nezávisle na tom, že v České republice Pepa zná Jardu, Jarda zná Pepu, tak si to tak nějak uděláme, aby nám to tak nějak vyšlo. Mi napíšou, fajn, jako Michal, ty to děláš dobře, tady máš program, dělej to dál. Jo? Nic takového neexistuje na tu jízvu, na té děloze, jsem chtěl říct. Že? Tak to může mě říct každý, jakkoliv. Jo? A když nebudu chtít, a mi pocit, že jsem ten lékař a můžu vám říct, že byste měla rodit císařským řezem, tak si tam naměřím 3 mm a řeknu, fajn, je to méně než 6 mm nebo 8 nebo kolik tam je norma a vy byste měla, protože to může rupnout. Jízva po císařském řezu rupne méně než v 1%. Většinou k tomu dochází, když ten porod indukuje, vyvoláváme, protože když do něj nějakým způsobem vstupujeme, což jako nechceme a nemusíme. Jo? Všechny jiné indikace jsou relativní. Co je relativní, je velmi nebezpečné, si myslím. Jo? V okamžiku, když nemáte jasný guideline, tak ten doktor si to tam může udělat nějakým způsobem, jak chce v uvozovkách. Čímž nechci jako říct, že to děláme špatně, nebo dělají špatně, ne. Jo? Ale jo, je tam velká plocha k tomu, nebo velký prostor k tomu, to velmi individualizovat. Jo? Pro mě vždycky strašně záleží na té mámě, která za mnou přijde. Když vy přijdete, řeknete, fajn, abych to chtěla zkusit, ten císařský řez můžu udělat kdykoliv. Jo? Můžu udělat kdykoliv. My začneme rodit, uvidíme prostě, jak to půjde, nebudeme do toho vstupovat. Když to... Ve které nemocnici pracujete? Fakultní nemocnice Ostrava. Jo? To je, mluvím teďka z 99% za sebe, ale z 60 až 70% za fakultní nemocnice. Takhle to je prostě. Jo? My chceme rodit, teďka jsme odrodili, pan docent jako otevřel téma 2 císařské řezy. Jo? Přijíždí k nám strašně z oblasti Zlínska, z ženy po 2 císařských řezech, asi 5 nebo 6 jsme porodili po 2 císařských řezech, jo? Protože chtěli to zkusit. Tak to pojďme zkusit. No a co? Ta kontraindikace je relativní. Jo? Takže když ta máma chce a já chci a mám tam to zázemí, že jsem schopen udělat opravdu do 3 minut císařský řez nebo do 5 minut císařský řez, protože mám svůj operační sál, mám svého anesteziologa, jsme tam 3 doktoři, kteří něco umí, a mám tam kvalitního neonatologa, tak mám možnost prostě nechat tu ženu rodit tak, jak chce. Jo? Při určitém intenzivnější monitoringu, než je normálně možné. Takže ano, jo? Ta absolutní indikace k císařskému řezu, kromě nějaké příčné polohy, jako tam není. Vždycky je to o té domluvě. I u těch předčasných porodů tam není. Já jsem takový jiný případ, ale před 3 lety jsem šla do fakultní nemocnice s tím, že jsem chtěla rodit po konci plánem, jako po císařském řezu koncem plánem, vaginální. Tančí matka mi doporučil plánovaný císařský řez. Teď budu rodit znovu, vím 100%, že to bude zase konec plánem, a odmítám jakýkoliv císařský řez. Je tam indikace v císařském řezu taková, že mi můžete říct, nezlobte se, ale prostě. Vy rodíte jako poprvé a rodíte konec plánetu.
To je celé, co k tomu můžu říct. Jo. S 2 jizvama. A záleží s 2 jizvama. Záleží na tom prostě opravdu postoji toho porodníka, jak se k tomu postaví. Jo. Pan docent Šimetka je velmi lucidní člověk, si myslím. Velmi lucidní člověk a v okamžiku, kdy si indikoval císařský řez, k tomu možná měl nějaký ještě jiný důvod. Nedokážu si představit, že by vám řekl, vy jste měla zase konec pánevní po druhé. Když bude dítě do 3,5 kg, vy chcete rodit, tak já osobně v tom nevidím až tak velký problém. Jo? Já jsem tam 2 dny, jo? Střídáme se na těch směnách, slouží tam prostě onkogynekologové, které to porodnictví jako nemají jako koníček jako já, ale prostě musí tam v té službě být a nemají s tím tu zkušenost. Jo? Abych měl být bezpečný. To je první věc, která tam musí být. Já musím postupovat bezpečně. Já nesmím být hazardér, který by ohrozil vás a to dítě na životě. Jestliže tam ten hazard v uvozovkách není nebo je minimální, tak ano, pojďme do toho. Jestli jak to zhodnotí ten lékař, že už vyšel do něčeho, co neumí, a já vůbec neříkám, jako roďte vaginálně, protože musíte. Ne, jo. Jako oni musí postupovat tak, aby neohrozili vás a to miminko. Jo. A jsou lidi, kteří to porodnictví dělají víc a dokážu si představit, že jsou víc komfy jako na tom porodní sále, než já, kdybych měl řešit onkologickou pacientku. No, to prostě tam taky nebudu takový jednoznačný a nebudu takový přesvědčivý, jak jsem třeba na tom porodním sále. Jo. Takže to je jediná věc, která si myslím, že tam je tak ve hře. Jo. Ten tým, který tam bude. Jo? Když se ten porod rozběhne sám, bude tam naléhat zadeček, dítě bude do 3,5 kg, jste po 2 císařských řezích, to je můj osobní názor. Jo? Vždycky to opravdu záleží na té matce, jakou má chuť. Jo? Když nám ten porod nebude postupovat, měli bychom nějakým způsobem intervenovat, to znamená dát vám třeba něco na posílení ložní činnosti, tak je to problém s těma 2 jizvama. No, nesmíme používat nějaké léky, které se tam používat můžou. Takové věci, jako že kdyby byla hlavička, bylo je to v pořádku, ale když ta hlavička nahoru zalezí těličko, zůstane hlavička, prostě nedělá a já ho dostanu ven. To už jsou takové úvahy, jako co by kdyby, jak by, proč by. Jo? To je u každého koncepovaní. Jako to slyším dnes a denně. Co když vyleze jenom zadeček, zůstane hlavička, co budeme dělat? Tak máme jako doporučených postupů určité hmaty a chvaty, co bychom dělat měli u každého porodu koncepovaního. Ten lékař se k tomu uchylil k císařskému řezu teďka u koncepovaného z jednoho prostého důvodu, protože s ním má zkušenost, to je 4% těhotných a málo která z nich je taková, jako že chce rodit jako normálně vaginálně. Jako my je přesvědčujeme a 85% řekne ne, jo, jako já chci rodit zase císařským řezem. Jo. Takže ta sorta lékařů, kteří u toho byli, je strašně malá. Jo. A co neděláte dnes a denně, už neumíte. A přichází další generace, která už jako vůbec jako těch konců planetní nebylo. Jo. Takže z obavy, že budou řešit situaci, v které nikdy nebyli, radši šáhnou k tomu, co umí, a to je císařský řez. A bude hůř, si myslím. Jo. No, bude hůř, protože moje generace už to přestává v vozovkách dělat, uchyluje se někam, kde je jako jezdí na tom pole a stará se o děti, než aby byla na těch porodních sálech, si myslím. No. Což je špatně, si myslím, což je extrémně špatně. No, ani hodně apeluju s tím, že nebojte se, že dítě bude už normální, ne, tak ne. Ono asi fakt přibývá žen, které mají nějaké deformace dělohy. Přesně tak, no. Jako, to je vynucená poloha. To je vynucená poloha z důvodu, že je tam někde překážka, něco. Že normálně fyziologicky ta hlavička je nejtěžší a proto je ve svém vývoji potom dolů. Jo. Daří se nám porodit přes 80% žen, které šly porodit císařem a pak se rozhodli rodit vaginálně. Jo, tomu se říká výběh a je to asi... Po 2, říkám, teďka máme 5 žen, které porodily. Jo. To selhání, tam myslím, že byla 1, která to nedotáhla dokonce, ale 5 za poslední rok, co mi říkal pan docent, že to bylo, že porodili po 2. Jo. Škoda ten první řez, protože děláme takzvaný obrat zevními hmaty. Pokus o zevní obrat je ideální. Jo. Je to
uvozovkách nebolestivé, buď to jde, nebo to nejde a je to okamžik a máme tam buď hlavičku, nebo tam zůstává konec pánevý a ta úspěšnost obratu je asi 60-70%, což je číslo. Je tam jízva a to už je problém, protože tlačíte na věc, druhá věc, nevím, jak je tam placenta a tak dále na přední stěně, což jsou dvě věci, které nemáme rádi. No. Placenta na přední stěně, protože vy opravdu tlačíte, jako vy tlačíte ten zadek nahoru a pak točíte. Povolíte dělo. Takže tam tohle s tou výzvou prostě je riziko asi neadekvátní. Ale porod po 2 císařských řezech velké téma a my jsme zase za exoty, jo, protože nikdo to nedělá v České republice. Každý si klepe na hlavu, proč to děláme a proč jdeme to riziko. Protože ty ženy jako prostě to chcou, no, oni chcou rodit normálně, no, proč jsme jim jako řešili a dělali ty jízvy zase a když to jde, tak trošku jinak. No. Takže vždycky je to o tom lucidním týmu a spolupracující té ženě, která opravdu to chce a je o tom přesvědčená. Zase nemělo by to přesáhnout hranice jako nějakého hazardu. Takže protože nám podporovat vás, jo? A to si nemyslím, jako já si myslím, že tam je spousta mladých, nadějných a dobrých. Já jsem tam strašně málo, teďka se přiznám. Já už jsem tam jenom 2 dny, 3 dny už jsem v ambulanci. A vy jste třeba, můžu se ještě zeptat, když třeba taková žena jako tady teď sedí, by vyloženě vás oslovila a s tím, že vy byste jste ochoten to dělat? A se přiznám, že byla doba, kdy jsem byl, ale to je strašně náročné. Když něco slíbím, tak to chci vždycky splnit. Jo. A když do toho nechceme vstupovat, a já do toho nechci vstupovat, abych rodil, jak pan docent, nahráváme to pořád, že? Abych rodil, prostě když odjíždím na dovolenou v 35. 36. týdnu a to, tak musíte být k dispozici měsíc. Že? Jasně. Což nejsem někdy schopen jako... Takže vždycky se domluváme, když tam budu a nebo budu v okolí, ano, přijedu, když tam nebudu, tak jsem na telefonu, tak tam zavolám, kdo tam je a zjistím, jako, jaká je situace. Vždycky je dobré prostě to zkonzultovat dopředu, jako tu ženu chci vidět rozhodně, ať ona vidí mě a ona jí. Pan docent tam má jako svoji poradnu ve fakultce a je velmi ochotný, když napíšete maila a cokoliv, tak vás vyšetří a řekne svůj jednoznačný názor. Prostě tak to je. A pořád jako vstupuje do toho rizika, že tam není někdo ten, který jako chce tímhle způsobem pokračovat dál. A my je nemůžeme nutit, protože v vozovkách ono je to proti doporučenému postupu České gynekologické společnosti. Ten doporučený postup je takový, že bychom dělali císařský řez. Evidence-based medicine říká něco jiného, prostě tam nejsou jednoznačná doporučení. Co není jednoznačně doporučené, prostě je povolené. Takhle se na to díváme. Já si myslím, že jo, že už začínají, že když vidí hlavně nazva, že se v vozovkách toho nebojíme a dopadá to dobře, tak říkám, jo, když to začne samo, tak proč do toho nějakým způsobem zasahovat. U jakéhokoliv porodu si myslím. Prostě naše poloha je pozorovací. Já buď spím a dívám se na telku, anebo mě volají, že je něco potřeba řešit. Jo? Jinak je to na té ženě, na té důle a na té porodní asistence. Ať si to tam dělají tak, jak není závodné. Mě se někdy děsí, když mě uvidí na tom porodní sále, protože fakt jsem volán mnohdy až k těm komplikacím, což není příjemné, ale to tam jsem, jako řešit komplikace. Myslím, že je fajn, že možnost ta konzultace. Přesně tak, jo, jako vydat... Ale že někdo to je podpoří. Jo. Ta konzultace je strašně důležitá, že jsme menší problém, tak jako ta konzultace je tam nutná, v tomhle případě je naprosto nutná, ať si neříkáme nějaké dojmy, ale tam jako vznikne z toho nějaký konsenzus, jestli tohle je vůbec možné, nedávám nějaké plánné naděje do budoucnosti, že to takhle skončí, to ne. To si myslím, že to je ideální, jo. Ale už se to otevřelo a jako já si myslím, že další porodnice budou následovat. Jo. Takže v tomhle případě já bych si opravdu vybral porodnici, která má dobré zázemí. Jo. Je spousta porodnic, kde slouží jeden lékař, mají dostatek krve a to. Oni jsou výborné v tom podporování, ale na tu akutnost
tam už to trošku pokulhává, plus neřeší spoustu těch komplikací, které jsou méně raritní, jako třeba ta ruptura té dělohy. Já jsem zažil rupturu za 20 let asi 3krát. Jo. A to jsem dělal na největší porodnice 10 let primáře. Ještě byly uřezané, byly s císařským řezem, ale ruply úplně na jiném místě. Ruply třeba na zadní stěně ložní. Jo. Takže v té jístvě jako nám v uvozovkách neprasklo nic, ale pro nás nepochopitelně. Vždycky ta děloha praskne v takzvaném locus minoris resistence. To je v tom nejslabším místě. A jestli tam byl nějaký důvod na té zadní stěně, tak praskla na zadní stěně. A co se nám stalo jako výzvě, co jsem zažil, když jsme vyvolávali potrat kvůli nějaké genetické vadě u ženy, která už jako rodila císařským řezem, kdy tam dáváte zase léky pro stagnanii, které musíte v tomhle týdnu, třeba v tom 18. týdnu vyvolat ložní kontrakce. Takže tam se to zažil jednou, ale u toho porodu, vždycky jsem to zažil, co jsem já aspoň zažil, tak to bylo mimo tu jízdu, což je zajímavé. A takové ty... Já se ještě vrátím k tomu prasknutí, protože ty naše knihy to opisují už od 30. let, že tam to velké riziko, a pan profesor Háj napsal krásnou knihu Rizikové gravidity a o tom se to popisuje, jak je to nebezpečné. Ve skutečnosti je to 1%, jo? Nebo méně než 1%, což je pro mě extrémně malé riziko, než pro mě je rizikovější ten císařský řez, který je zatížen velkou krevní ztrátou, další jizvou na děloze. Už tam jdeme do terénu, kde se operovat, takže spousta srůstů. Prostě tam bych měl být vždycky opatrný. Jo? A to, co nemusím operovat, neoperuji. To tam, kde není indikace, je pro mě kontraindikace. Tečka. Někdy mi říkal o prasklina hryzy nekrvácivých, jakože se rozevře výzva a třeba miminko vypluje do... Těch je tisíce. Ne, že vypluje miminko, ale když děláme takzvané ty plánované císařské řezy, tak vidíme prostě neadekvátní svalinu v místě té jizvy. Díváme se předtím na to ultrazvukem, nic takového tam nevidíme, že vidíme na ultrazvuku normální dělohu, a najednou při císařském řezu vidím plodové obaly a nic se neděje. Jo? Takže pro mě si myslím, že porodíme spoustu žen po císařském řezu a nějaká dehiscence tam je. Jo? Může být. Ona nekrvácí, protože když si představíte tu jizvu, jak se ošetřuje, tak to stáhneme takovým stehem, s čímž tam uděláme ischémii. Z toho jsou ty rozestupy, jo? Protože ono se to adekvátně nezahojí. Zahojí se to nějakou jizvou, která už je méně cenná než ta svalový. Jo? Ono se to může rozestoupit. Když se to jenom rozestoupí a nekrvácí, tak to není nebezpečné. A to je ve většině případů. Náš doporučený postup říká, že bych tam měl hmátnout po tom porodu, vyhmatat tu jizvu a podívat se, jestli tam není rozestup, což je absolutně iluzorní. Když si to představíte, že já bych měl někam nahoru hmátnout a ještě vědět, že ten prst mám, tak je to prostě nesmysl, hovadina. Jo? Ale náš doporučený postup to do určité doby vyžadoval, takže jsme všichni psali, že jsme tam hmátli, nahmatali vyloženě jizvu, nenašli jsme dehiscenci a nikdo nevěděl v vozovkách, kde je. To je můj názor teda osobní teďka. Svým způsobem něco takového je, to neovlivňuje děložní vztahy. Neovlivňuje. Vy řešíte v dolním děložním segmentu. To místo, které vysílá děložní vztahy, je v oblasti fundu. To znamená nahoře. To adekvátně. Jo? A vy si to můžete představit jako rolák, co se děje při porodu. Když se oblákáte rolák, tak si ho tak přetahujete přes tu hlavu, ono se to tak rozevře, zase zavře. To stejné se děje s tím děložním segmentem. Tak se rozevře a zase zavře. Když máte tu ideální situaci, máte tam tu dehiscenci, nedej bože, a jen nekrvácí, tak se nic neděje. Prostě ono se to nějak zahojí nebo nezahojí a máte potom bolesti a my to řešíme v druhé době. Ale že by vás to ohrozilo, to asi ne. Ohrozí vás ten akutní stav. To rupnutí, které je cítit, ty rodičky to naprosto vnímají, jako řeknou fajn, to strašně bolelo a najednou to vymizelo. Já jsem se cítila dobře a rodila bych dalších 5 hodin. Že? A my to vidíme na KTG záznamu, kdy dochází k ovlivnění srdeční aktivity, to znamená k bradykardii. To dítě přestává mít zásobu kyslíku. Jo? Takže tyhle dvě situace musíme vnímat. Jo? Ta rodička mi hlásí, jako bolí to strašně a najednou to vymizí, což je divné, a dítě jde do bradykardie, což si můžeme vysvětlit třeba, že nám vstupuje do děložního kanálu a proto je tam ta bradykardie. Vždycky bychom měli být opatrní v tom císařském řeze. Vždycky by tam měl být monitor a někdo zkušený, kdo s tím má zkušenost. Obzvlášť při těch dvou. Císařský řeze. Ale se to na stejném místě, nebo jsou na jiném? To je otázka. No.
To tam nohy to je tak někdy dokonale zahojení, že tam nevidíte. Samozřejmě kůži řežeme ve stejném místě, ale na té děloze většinou tam to řežeme někde jinde. Jo? Že to není ani vidět mnohdy. Jo? Když je to vidět, samozřejmě ve stejném místě. A každý z nás to dělá trošičku jinak. Je to jednoduchá operace, ale každý z nás to dělá trošku jinak. Někdo tu jízdu posouvá výše, někdo níže. Prostě těch variací je tisíce. No, takže kdybyste měla být zkontrolovaná, změřenou výzvu, měla byste jít chuť, do toho jít a pak do toho běžte. Jo? Do toho konce pánevního je to ještě triky tím, že je to konec pánevní. Vy jste dlouhá, krásná, budete rodit dobře. Jako, konec pánevní, taková žena jako přijde vy, jako v vozovkách vysportovaná, dlouhá, vždycky jako je pro mě plus. Jo? Nejhorší to malé maminky, trošku obeznější, no vy ne. Vy jste obezní. Které sice mají obrovskou chuť, ale mají cukrovku a teďka 4kilové dítě a já tam jako říkám, jestli je to nejpravější, co by si přáli. Jo? Takže v tomhle případě je škoda a priori toho prvního císařského řezu, že byste mohli jako chodit normálně. A druhá věc, že nebyla nabídka obratu zemními hmoty. A třetí věc, ten druhý císařský řez. No. Už jsou tam dva. No. Takže jak to dopadne, nevím, ale říkám, tohle je můj názor na celou situaci. Můj osobní názor, který se může být odlišný od všech ostatních. Jako já nejsem úplně proti císařskému řezu, jsem s ním tak na 80% smířená, že to jasné. Ale plánovaný už ne. Jasné. Je. A tohle je většinový názor teďka. Jo? Přijdou maminky a řeknou, fajn, jako když to skončí, jako začne samo, tak nechci vyvolávat, chci, ať to začne samo a nechci plánovat císařský řez. A já jsem říkal, jako my císařský řez můžeme udělat kdykoliv. Jo? Kdykoliv. Ne v pátek, ne v pondělí, že je tam celý tým, ale jako že u toho úplně prvního by říkali, že když už je to miminko stoupené, že těch prvních porod začal. A že už jako by se snad ani nedá udělat ten císařský řez, protože ten konec panevní jako neumí vybrat. Keci v klaci. Jako dřív to staré české porodnictví, o kterém teďka mluvím, pan profesor Hálek vždycky psal, jako v okamžiku, kdy skončí indikace k vaginální porodu, nebo skončí indikace k sekci, musí být vaginální porod. To znamená, že tam byla nějaká přesná hranice, že teďka ještě jde udělat císařský řez, teďka už nejde udělat císařský řez. Tam je triky to, že já musím, když dělám císařský řez, že přes břicho, jít pod to miminko, dostat se do té pochvy, jo? A vyluxovat směrem nahoru. Jo? Takže v okamžiku, kdy já jsem schopen se dostat za symfízu, do se vždycky mátnu, jestli jsem schopen dostat se 2 prsty za symfízu vaginální, tak se tam dostanu i ze spodu. Jde o tu rychlost toho, jo? Protože když to udělám teďka a dostanete se na sál za 30 minut, tak ta situace vaginální tam může být úplně jiná. Což se nám taky stalo. Jo? A vždycky si to musím přehodnotit a řeknu fajn, jako už jsme úplně někde jinde a zkusíme zatlačit a porodíme třeba na operačním sále. Jako i to se stane. A nebo mě někdo ze spodu, z asistentů zatlačí na to miminko, aby mě ho vytlačilo do té jizvy. Jo? Ale ta situace je naprosto jako pro mě nelogická, proč jako jít do císařského řezu, když už mám to miminko tam stouplé a už se nám rodí a už se vám prořezává, tak pro mě je rychlejší, jednodušší, pro miminko bezpečnější a hlavně i pro tu mámu je bezpečnější to porodit vaginálně, protože já tam můžu dělat strašné zvěrstva na děloze, na hraně děložní, můžete krvácet enormně, může vám poradit mlčivý věchýř, jo? Protože to mimčo opravdu už je dole a už jsem tam v těch oblastech, kde jsou jiné anatomické struktury. Jo? Takže chce to selský rozum. Jo? Jak paní přede mnou tady na té první přednášce mluvila, my rodíme od nepaměti. Tak jenom tu přírodu jako pozorujeme a dělejme to, co jako nám umí nejlíp a nevstupujeme do toho ničím, co ta příroda nemá ráda. No. Když musí nastoupit, je to jasné, jo? Protože tam je indikace, je to jasné. Nemocná matka, malé dítě, hypoxie, blablabla. Jo? Ale těch indikací, těch absolutních, je strašně málo. Já si myslím, že tam je jako teď je v tomhle tématu, které vlastně by se mohlo týkat i mě, tak se jakoby prožívám sama, že je problém v tom, že jakoby ten vyvolaný strach, který vznikl z toho, že jako dělova praskne, rozprasknu se, jako celá prasknu, jo. Mám tam jízdu, takže to je jasné, že praskne.
A podporovaná spousty jako i odborníky, tady to většinou. ten blud podporovaný odborníky. A teď na jedné straně toto, anebo si opravdu prožít jakoby ten neuvěřitelný prožitek toho zrození jakoby na vlastní kůži, kdy jsem opravdu přirozeně rodím, což je úplně něco jiného. Já jsem zažila 2 porody, přirozený a císařský řez. A císařský řez není porod. To je vlastně, lehneš, píchne ti něco, šup a máš miminko. Neprožiješ, když to miminko prochází tím tělem, když vlastně jakoby si s ním propojená, když jsi v jiném stavu nějakém a prožíváš jakoby i propojení, dalo by se říct i s vesmírem a s celistvým tedy světem a zároveň se zrozením toho života. Je to jiné. A teď si vem obrovský strach vyvolaný tady prostě z Facebooku, ze všeho, ze sociálních sítí, že to prasknu a umřu, anebo prostě prožitek toho. A co si mám vybrat, že já to chápu, to je prostě šílené. Vy jste pro ně úplně střelená, že chcete riskovat všechno možné. Takže dobře, jako Facebook já chápu, nechápu některé kolegy v těch ambulantních sféře, kteří jako mají potřebu tady tohle řešit. Já ve své ambulanci nikdy neřeknu, vy musíte rodit tak a tak a tak. Já vždycky řeknu, fajn, jako vyberte si porodnici, tam je nějaký tým a s ním se budete bavit o tom, jakým způsobem to půjde, protože já u toho porodu z největší pravděpodobností nebudu. Tak proč jako dávat něco dopředu a stresovat vás od 12. týdne, že jako vám prostě nedělá. Protože miminko nemá 12 mm, ale 16 mm. Ale je to právě je to tak? Po těch ambulancích, po těch jako jednotlivých lékařích, ty všichni, ještě chodíte s manželem, no. Protože to jsou takové ty dílčí vyšetření. No. A všichni říkají, ježiš, to musíte jedině císařem, protože jinak umřete všichni až do 5. pokoru. No. Všichni jako dítěte a vás, všechno, manžel zůstane sám, co budete dělat. No a pak vlastně už i ta podpora doma je taková, že když se doma jenom zmíním o tom, že si to riskla, no, ježiš, to jsi zbláznila, jako pro mě tady tohle je to slovo, jako riskla. Jako to není risk, tam bychom neměli jít s riskem, jako tam bychom měli zhodnotit ty fakta, které máme, a jestli ty fakta jsou aspoň trošku příznivé, tak to nechat, ať to začne sebou. Když to nezačne, fajn, jako udělali jsme maximum. Ale a priori říct, jako v pondělí ve 2 hodiny, protože tady je celý tým neonatologa, dělá se nám to nejlíp, tak to uděláme, to je prostě pro mě nesmysl. Jako to je pro mě nesmysl. Já se nedivím některým těm porodnicím, že se toho bojí, protože nedostatek personálu, fluktuace personálu. Blbě se vám pracuje v tom týmu, kdy neznáte toho anesteziologa, neznáte toho dětského lékaře, takže bych si opravdu asi vybral porodnici, která nějakým jako rozumným způsobem funguje, kde jsou aspoň ti 2 lékaři a máte nějakou záruku, že když se bude něco opravdu akutně dít, že tam nemusí volat někoho z domu a přijde tam dělat císařský řez. To je pro mě to, podle čeho bych si v tomhle případě vybral porodnici. Můžu se ještě zeptat? No, teď se. 2 normální porody, bez vyvolatky, přední vyvolatce a akutní císař. A je to vlastně procedura teďka 3 roky a chci rodit... To jsem slyšel. Chcete rodit do vody. Chcete rodit do vody. Já proti tomu nic nemám, ale měl jsem tady jednu z vašich kolegyň, která chtěla rodit do vody v Krnově a bylo jí to zakázáno, protože má jízdu na děloze. Takže zase, jako já proti tomu nic nemám, já nevím, čemu by ta voda měla vadit, i po tom císařském řezu, ale musíte si vybrat porodnici, která vám to umožní. Fakulta nám to umožní. Měli tam i balonek, bazének teďka nafoukli a už jsme tam prokopali cestu i do bazénku. Takže uvidím, neměli jsme ještě první porod do vody, ale jestli i tohle téma se tam otevře, ale určitě na tu první dobu porodní, tam to všechno je možné. No. Zase do té vody já to neumím, já jsem to nikdy neviděl nebo viděl na videích, takže já bych asi nedělal něco, čemu nerozumím a čem nejsem kovaný. No. Proto z toho trošku neobáváme, ale mám k tomu takový ambivalentní postoj, protože to neznám, jako, to neznáme, mě vždycky jako děsí, takže bych si vybral porodnici, která umí rodit do vody a ještě vám nezakáže po tom císařském řezu, protože tam není žádná kontraindikace. No jako my jsme se s někým zatím nebavili o tom, takže probrat to dopředu a jít tam, kde to bude možné. Ale u vás vůbec ne, jako 2krát jste porodila, tak nevidím důvod, proč byste měla rodit po 4.
nějakým jiným způsobem, než zase normálně jakékoliv dítě. No jestli vůbec císař pobírá čepoušky, já jsem na to nastavenou, tak jako vůbec o tom ani neuvažuju, tak mám to zase kdyby bylo. Úplně to jako krizovka tak jasně, ale... To je klasicky prostě vyvolávaný porod. Jako, jo? Vyvolávaný porod je vždycky nějaký vstup do něčeho, měli to mít přesnou indikaci. Že dítě velké dítě je pro nás teďka podle našich doporučených postupů přes 4,5 kg. 4,5 kg to nikdo nemáte, že? Přenášení, pravé přenášení jsem nezažil. Když ten porod se termín špatně spočítá, anebo se nedostaneme na ten 42. týden. No a co, že jste po císařském řezu, tak můžete přenášet, přece jako tam se nic jako nemění jako tím císařským řezem a přenášením. Takže v okamžiku, kdy začneme intervenovat, tak je to vstupenka bohužel mnohdy na nepřipravené porodní cesty na ten operační sál, a to je špatně. No. Vyvoláme neadekvátní děložní činnost a vstupujeme do něčeho, co si nezaslouží náš vstup. No a když já jsem třeba měla vyvolaný jakoby ten porod z důvodu toho, že jsem byla 41 plus 5 a oni už prostě mě nechtěli nechat díl, já jsem za to si myslím bojovala hodně. Už si myslím, že už 40 plus 5 mě chtěli tam hnát. Někdy vás to 39 plus 6. A oni mi řekli, že prostě díl už jako nemůžu, protože tam mi řekl ten pan doktor, že teda ta placenta jako stárne, tak jsem říkala, že mi přijde, že to je logické. Placenta je na ultrazvuku stará, no? No, dítě taky staré, jakože roste a to. A on mi řekl, no ale když jste byla moje dcera, tak v pondělí už byste měla jako nastoupit, ale nejsem vaše dcera, takže já prostě nepřijdu. No ale ve středu už musíte přijít, protože prostě pak už je 42 plus 0 a to už musí být dítě venku. A tak já už jsem potom měla prostě strach jim říct, že jakoby nepřijdu, že jo. A samozřejmě to dopadlo tak, že mi dali tu tabletku a pak začaly klesat ozvy a že jsem musela jakoby na císaře. Jste měl ten strach. To je zase ta individualizace. Takže no? jsem jako, asi... Kdybych tam seděl já, tak si nějakým způsobem domluvíme, protože já vám mám nabídnout porod do 42 plus 0. Jo? Když přijdete 42 plus 0, nebo respektive do toho 42 plus 0, podle toho, jak máme spočítaný zase termín, že některá máte 4 termínů, podle měsíčku, oplodňující soulože, No oni mi řekli, a nikdo neví vlastně, jaký máte termín. Vlastně já jsem tam mluvila jako jste 2 lékaři. Ta jedna lékařka to byla super, ta mi řekla, že ta se řídí podle té menstruace, což jsem byla teda 40 plus 6, ale ten druhý mi řekl, že ten se řídí podle ultrazvuku, protože jakože podle screeningu, protože screening určuje, teď si to prostě všichni doktoři se řídí podle toho, protože tak to chce nějaká organizace, takže když mu tam nějaký stroj to jakože vyhodilo, že 30. prosince mám rodit, takže já musím 30. prosince rodit. A víc je Silvestr, že? A že prostě to není možné, aby... Jak jsem říkal, my jsme rádi organizovaní, jo? Ale s tím ultrazvukem je to fajn. Na 370 dnů. A řekli mi, oni už říkali, že bude mít kolem 4 kg a skoro i 4,5, prostě, protože měl vlastně větší hlavičku, když se narodil, tak měl 36 cm. A vlastně tím, jak oni ho měřili na tom screeningu, tak jim to vypočítalo, že to dítě bude strašně velké a tlusté, že jo? Protože měl i větší nožičku, no a to bylo všechno vlastně... No a já si to takové průměrné dítě. No a prostě kdyby vylezlo do 38, tak je úplně vidíš, byť malý, jako, si myslím. To on tam prostě chtěl ještě být, jako. Já vám k tomu nedokážu nic říct. Jako. Pan profesor Nikoládes to krásně shrnul, jako vy jste fyziologická těhotná. Jako, a tu chci vidět ve 12. týdnu, ve 20. týdnu. A jestliže na těch ultrazvucích prostě je všechno normální, tak jich potom chci vidět někdy v 37. týdnu a potom až někdy po termínu. A měla by nás vidět hlavně porodní asistentka, protože ten doktor tam vždycky vymýšlí nějaké jako medicínské věci, které nejsou potřeba. No to je fyziologické. Naopak, já bych si měl starat o ty patologické, když je matka nemocná, dítě je malé, blablabla. A to z toho screeningu by mělo vyplynout a vyplývá. Jo? Takže taková matka jako vy, ano, já jim musím podle uvozovkách českého doporučeného postupu nabídnout porod do 42. týdne. Jo? Jestli je to 40 plus 10, každá porodnice si to má podle sebe. Některá to má 40 plus 10, některá to má 40 plus 0 a některá řekne fajn, přijďte ráno 42 plus 0, zhodnotíme si ten vaginální nález a nějak se domluvíme. Jo? Tam prostě řekl, že to už jako nejde. Ale to říkám, to je všechno relevantní, irelevantní a je to na té osobnosti vás a osobnosti toho lékaře a
zvyklostech toho pracoviště. Já tady nemůžu mluvit za jiná pracoviště, respektive můžu mluvit za sebe, možná trošku za tu fakultku, ale nemůžu mluvit za jiná pracoviště, jak to tam je. Takže u vás to jde ve 42+0. No, čekáme co nejdýl, samozřejmě. Čekáme co nejdýl. Čekáme co nejdýl. A ti lékaři, kteří dělají v uvozovkách ty fyziologické poradny, to jsou naši nejmladší lékaři, tak vždycky volají někoho staršího, říkají fajn, mám tady takovou makovou maminku, ona chce něco jiného než ty všechny ostatní. My přijdeme, já se běhnu dolů a řekneme, tak co chcete jiného než ty všechny ostatní a zhodnotím, jestli je to rozumné nebo nerozumné a na něčem se domluvíme. To je celé, jo? Prostě selský rozum. Já děkuji, no. Není zač. Vlastně, když to tak pozoruju tady už ten 3. ročník, ty různé příběhy a jakoby ty různé názory, co jak by mělo být, jak by nemělo být, tak si uvědomuji, že je to vlastně takový neuvěřitelný životní jakoby cvičák, ten porod, že člověk si tam jako na tom uvědomí, jaké má sebevědomí, jak to má s tím svým sebevědomím a jak hodně si stojí za to, jak si ten svůj život řídí. Jestli to odevzdává opravdu, je tady někdo řekl hrozně hezké slovo, jestli to byl ty, to iluzivní jakoby důvěra vůči nějaké odbornosti, anebo jestli si to opravdu pořídím sama, jako sama si to uřídím, ten život a i ty procesy tady toto. Já tady třeba ale velmi silně vnímám, že toto je opravdu potřeba podpořit v těch ženách, jo, jako oproti tomu stojí to zastrašování, jako opravdu často z řad lékařů, kdy maminky straší nebo jim vyhrožují, že chtějí zabít své dítě a že, já nevím, jsou nezodpovědné, tak, ale určitě jsou tady i lidi, kteří ta žena potřebuje podpořit v té sebedůvěře, jak ty si říkala. A já si myslím, že tohle se strašně vymění, jako hlavně ty ženy žijou strašně aktivně a žijou i na těch sociálních sítích a oni ví, jako v okamžiku, kdy mají trošku nedůvěru, na koho se obrátit, což bych jim strašně doporučoval, protože souhlasím s vámi. Jako já nemám potřebu strašit někoho něčím, co možná vůbec nenastane, abych měl dát informace. O to tam se nedám informace. Ani vysvětlím laicky tu informaci a ta žena se rozhodne. Od ničeho jiného tam si myslím, že nejsem. Screeningu počínaje až po porod končí. A jestli si někdo chce hrát na Boha, tak ať si hraje, ale ty ženy už ví, že tohle nechtějí a mají možnost si teďka vybrat naštěstí. Že už nejste psána pod tu porodnici a musíte tady porodit. Těch možností je několik, ale zase je to prostě o těch lidech. A vždycky to bude o těch lidech. A obhájit ten svůj názor s tou autoritou primáře, který má 65, 70, je strašně obtížné, si myslím. Je strašně obtížné pro ten pár a jdete do nevyrovnaného souboje, kdy on vám řekne, jako může říct cokoliv, protože jeho kariéra končí, je mu to úplně jedno. Že mám prasknutá děloha a proto musíte rodit tak a tak a tak. Jo. A ono je to vždycky náročnější tady tohle, co vedeme tu diskuzi. Jo. Protože když řeknu, že budete rodit s císařským řezem, tak to máme za 5 minut a můžu brát další pacientku. Tohle je na hodinové vysvětlování. A jde o ten čas, který s tou mámou a s tím párem prostě strávím. A musím jim to všechno vysvětlit tak, aby tu informaci dokázali vstřebat a adekvátně se rozhodnout. Jo. Jak jsme tady mluvili ráno, je to váš porod, vaše dítě, tak si to nedejte vzít. Jako jestli jsem přesvědčen, že chci rodit 42+0, tak chci rodit 42+0. A tam nikdo mě nedonutí mojí manželce strčit prosty dřív než 42+0. Ale je to strašně těžké. To s váma naprosto souhlasím. Prostě vy jste exot a už když jdete na tu ambulanci, tak řeknou, zase přijde ta exotka, která chce něco úplně jiného. Tak jako měli, protože my jsme prostě tam chodili už jak blázni a já jsem všechno odmítala, nic jsem nechtěla. Strkali jsme někam prsty a dělali jsme z toho zcela nové. Ale tak naštěstí těch exotek přibývá, jo. A je to pravda. Tady takovou exotku máme, že, Martina? Martina snad 2 měsíce přinášela, my jsme tak nějak počítali, že měla 2 měsíce, měla rodinu a pořád střídně čekali. A ona se prostě nedala, jako, tak vlastně ona měla tebe, jako, takže nepřemlouvala, ale jako u ní to teda bylo. Ale na ten závěr už musela někam potom přijet. Ale pak už teda jako musela to bylo divné, no. To už bylo divné, to už bylo hodně, já nevím kolik, já myslím, že to číslo 45? No. A to narodila A miminko je, ale za to miminko,
dcera je neuvěřitelně zrychlená. Všechno umí rychleji než ostatní děti. Takže já jsem teda měla gynekologa v Praze a já jsem se chtěla ho, když jsem byla těhotná, ptala jsem se ho na něco, že v noci jsem něco cítila, nějaké bouchání v břiše, nebo jako co se to děje. A on mi řekl, víte, to už byl velmi starý pán, on mi řekl, víte, až to zjistíte, co se vám tam děje, tak mi to řekněte a já vás navrhnu na Nobelovu cenu, protože nevíme, co se tam děje. To je přesně, my nikdo nevíme, co se tam děje, jo? A my chceme nějakým způsobem řídit, jak se tam něco děje a na základě těch našich jako v úzovkách přesných vyšetření tím ultrazvukem a teďka máme jako možnost jako u těch rizikových opravdu změřit průtoky všema cévama podle toho způsobu se možná, a nevíme, prostě to běží chviličku 5-6 let, jako co to je, my potřebujeme mít více dat, děti vypadají v 5, 10, 15 letech, které prostě ty data nemáme a chceme to řídit, jo, nějakým způsobem, to, co se tady děje od nepaměti, ten porodní děj, jo. Takže těch žen, které přenášejí opravdu, jako je extrémně málo. Většinou prostě ten termín nesouhlasí. A ta příroda si řekne, že chce do 42 porodit, protože je to pro ní nejvýhodnější. Tečka. Jiná situace, když jsou dvojčata, jiná situace, když jsou malé děti. Ale to mluví zase o té rizikové skupině. Bohužel ani ta naše ministerstvo vůbec, ani ty naše zdravotní pojišťovny na tohle nereagují. Když říkám, fajn, já nepotřebuji vidět ženu co 2 týdny nebo 3 týdny u mě, protože já tam nemám co vyšetřit, když je normálně fyziologická. Že tam v strčím 2 prsty, tak si tím zjistím, že nic. Ta vůbec jakoby nevyšetřovala, ona řekla, že to je úplně zbytečné. No přesně že tak, ona mě vyšetřila vlastně jednou, to přiletěla do zbytka, že se jakoby tam do tomu miminku vůbec nemá zasahovat. No. A když jsem to pak říkala vlastně v té porodnici, tak ta lékařka úplně... No. Tak já jsem úplně exot, taky jako, když řeknete, že jsem vás za celou dobu vaginálně nevyšetřil, tak jsem jako nejhorší lékař ve střední Evropě. To nedělám a nebudu dělat. A ona mi říká, no a kdo vám dělal screening? A říkám, no moje paní, a ona má na to ten papír, říkám, no má. Aha, tak tam musí být nějaká úplně dobrá. No já nevím, prostě, říká, žádné průtoky mi neměřila, říká, vždycky všechno v pohodě a to, no. Ale ty bychom je měli měřit, říkám, ale já je nechci měřit, když prostě jako předtím byl celou dobu prostě v pohodě. Bylo to fakt, jakože to byly moji nejhorší 14 dnů z těch... Vy chcete přenášet a nechcete ani průtoky změřit. A já mám ultrazvuk za 2 miliony a nechcete, abych jako tam si jako poměřil něco. Ne, teď si z toho děláme srandu. Jako vy jste fyziologická těhotná, kde opravdu jako ty průtoky mě nic neřeknou. Jako. Já si nedokážu představit, že změřím nějaký patologický průtok. Co vám mám říct? Jako? Na základě průtoku jako budu dělat císařský řez nebo vyvolat porod nebo co. Jako, takže tam je jednoznačný doporučený postup náš. Nedělat průtoky fyziologických, protože nám to nic neřekne. Dělat je u té rizikové skupiny, která je u těch 10-15%. I ten papír, že s tím teda, jako, že jsem byla poučená, že s tím nesouhlasím. A bylo tam, že vlastně může dítě umřít a takové ty věci, jako, tak já jsem včera všechno odkývala, jako, že jo. Tak to jdete jako s krásným jako sebevědomím na ten porodní sál, že máte podepřené úplně všechno od smrti počínaje. No právě. A vlastně... To, jak jsme řešili tady dopoledne tu smlouvu. Jo, no ale oni vlastně, jak potom ten anesteziolog, jak mě jakoby napíchal, protože to teda musí strašně jako. No a já mám jakoby pravou stranu DMO a teď tam do mě začal říkat, že vlastně asi spinál ne, že by se jako rozhodl pro celko, jo, že můžu ochrnout celá a tak a já víte co, mám tady konstruktor, on vyrobí nějaký vozík a ta ženská tam fakt jak nablázna a já říkám, a protože to nemohl být manžel, to byla jediná chvíle, kdy prostě oni manžela vyhodili. Že nemůže být u toho, když ten anesteziolog mi prostě řekne, jaké jsou ty možnosti. A já říkám, ale já tady prostě chci manžela, ne, to musíte prostě sama. Já si myslím, že on mě chtěl jako zmanipulovat do toho, aby mi dali celkovou tu narkozu. Confidential.
A to já jsem prostě nechtěla, já jsem taková, že jedno prostě, tak bylo prostě dělat tak celá škoda. Tak to záleží na vás. No a pak jsem se zeptala, jako, jestli se něco stalo, tak mi řekli, že v životě. Jako, že by to dětskou mozkovou obrnu jako zhoršili tím spinálním anestezí. Že by jako od dětství, jako od porodu, co to máte, nebo že by to tím zhoršili. Jo, oni mi řekli, že můžu docela obrnout a prostě, že fakt se nemůžu ani postavit a takhle věc. Už tomu rozumím. A kde jste vzala tu víru v sebe a v to? No, tak já jsem jako sestra mě hodně podporovala. A jako, podporu jste měla. No a měla jsem i bulu, jako, Jo. že jsem prostě, ona říká, nesmíš prostě, musíš si stát za tím, co chceš ty. A vlastně byl tam celou dobu se mnou manžel. Jako kdybych já tam byla sama, on tam prostě, my jsme tam přišli na to volání, on říká, a já jsem manželky nehnu, jako já s ním budu chodit na ozmy, na všechno, já prostě než mě pošlete domů, ani ne, to jako, to tady můžete být. Ale on tam byl potom vlastně i se mnou celou dobu, abych mohla být malého u sebe, protože mi řekli, že jak musím těch 24 hodin ležet, takže oni by mi ho nosili. 24 hodin musíte ležet po spinále. No. To mi řekli. Po 6 hodinách jdete, vstáváte a odcházíte. Aha, tak to tam Ne, může ne, takže vlastně ono je to legrační, teďka co všechno si tady povídám, ono to tak legrační není. Vypadá to, že třeba se posmívám tím jiným, v žádném případě. Jako, tam jsou určité zakořeněné postupy, bla. A mně se úplně jinak mluví z pozice té fakultky, kdy máme svého anesteziologa, máme svého neonatologa a máme svůj tým všeho. Jo. Svůj tým všeho. Takže prostě oni, ten tým jako spolu sedí a řekne fajn, jako tady tohle řešíme tak a tak a tak. Jinde je to po jiných primariátech, takže ten porodník nemá možnost ovlivnit toho anesteziologa, ať to udělá tímhle způsobem. Prostě když on se v úzovkách zaběčí a řekne, paní má démo, tak ty jej zhorší démo, přeci ji nebudu píchat do zad, tak to udělá. Protože ten porodník prostě nemá tu páku. Jo? V okamžiku, kdy je to součást jednoho týmu a jednoho primariátu, tak ten primář, když je lucidní, tak si to hlídá a řekne, tyhle věci budeme řešit standardně. U nás máme 5 celkových anestezí u císařského řezu ročně a děláme jich přes 600 těch císařských řezů. No, I u akutních situací prostě je to pro nás daleko méně stresující, je to rychlejší ta spinální anestezie, protože já se myju, on píchá a já jdu operovat při těch akutních věcech, než když prostě dáváte vatru, uspáváte a riziko aspirace je tam daleko větší. Takže spinál jednoznačná, číslo 1 v okamžiku, kdy to jenom trošku jde, jo, jenom trošku jde. No to já jsem prostě řekla, že jinak bych s tím nesouhlasila, s tím psat, že jedině spinál, jako, že oni tak, no tak to jako, záleží na nás, jako, no tak si ta ochrana, to je jedno, jako jo. A já jsem myslela, že to bylo úplně šimak, já jsem říkala, hlavně prostě chci vidět prostě dítě a ne tam, že tam... Manžel nemusel sestrovat harapák a nemusel taky sestrovat, ne, všechno jsme zvládli, takže gratuluju. A můžu se zeptat, v momentě, kdy jste tady toto podepsala, že jste se opravdu rozhodla pro ten spinál, tak mi pak toho manžela to spustili? No, oni mi to vlastně, oni mě vzali jakoby někde jinde, tam mi to říkal ten anesteziolog, tam mi to pichli a potom už tam mohl být manžel. Ale u toho vpichu prostě by jakoby nemohl. Nevím proč, jestli já si myslím, že oni asi, aby mě mohli stát jako, a říkám, že to je věci, protože manžel, on by tam asi nevěděl. Jestli myslím, ale že úplně ne, já jsem to zažila taky jako byla, že navíc já jsem bývala anesteziologická sestra. Já jsem u těch spinálů asistovala těm anesteziologům. A mi přišlo jako komické, že mi taky posílají vždycky pryč. A to tam vždycky prostě dělá taková kolize, že ne, nikam nechoďte. Chvíličku se to vykomunikovává a mají tendenci, opravdu ti anesteziologové, mají tendenci posílat všechny ostatní lidi pryč od těch matek. Oni to dlouho nechápali, proč jako ty se pouštíme na ten první sál. Jako, a nejsou na to zvyklí, jako nám nevadí, že se já si nepletu, myslím, že i u vás na fakultce. Tam jako, já jsem tam zažila 2 spinály u maminek. Jsou tam lékaři, kteří si nepřejí, ať je při tom vpichu tam někdo je. A sama tím, že je to jsem pravda, to dělala, jako tam nevidím důvod, protože tam jsem celou dobu, takže s tím tátou jako to a no asi on měl prostě, on říkal, že se o mě strašně bál, že byste dělali, co mi tam budou dělat, jako. A prostě nechtěli ho tam a pak jako jo, a pak vlastně byl se mnou celou dobu. Musí být naprosto přesný nějak. A tam jako je,
Jako ten spinál je poměrně jednoduchý, jo, protože pronikáte přes to máte do toho spinálního prostoru, takže tam víte jednoznačně. U toho epidurálu je to trošku jinak a tam je potřeba trošku šikovnosti, protože ty těhotné jsou jiné než jiné ty epidurály, protože jste prosáklá, je tam ten prostor, je tam jinak utvářený, takže u toho epidurálu, ale jak říkám, jo, prostě je to o těch lidech a debata s nima byla jako extrémně náročná, si myslím u nás, a jestli nima neotam to doma, jo. A teďka prostě ten trend je takový a oni jednoznačně ví, že tam ty otce máme. Většinou teda, když souhlasí ten tatínek, se převlíká, my si maminku připravujeme, natíráme, pichneme ji a pak přichází za ní. Jo. Že tam není v té době, kdy je tam opravdu štrumec, tisíce lidí, že tam není ani moc co vidět a vy sedíte a někdo na vás mluví, že ten taťka se tam cítí nesvůj, protože toho prostoru tam není málo, že jsme i limitovaní prostorem, jsou tam sterilní věci a teda. Takže tam se to nachystá jen těch 5 minut a pak si tam sedne a někdo tam něco děláme, ukážeme to mimči, a on si to tam jde fotit a jde si ho dovezu. Ty nedělá ten bonding na prvním sále? Bonding na prvním sále neděláme na operačním sále. Ale ta otah není, jako to je to 15-minutová operace, takže my potom ty rodiče dáváme na porodní box, kde jsou všichni spolu a tam už si bondují. Takže takhle, jakoby, že vy tam jdete to na miminko a placnete, je nahoře to tam. Nedáváme, to nedáváme. To zase dělají. V Krnově ho dávají tady kolem. Tady jsem to vlastně měla a potom jak mě zašívali, tak vlastně bordoval manžel. Já jsem jenom viděla vlastně krvavé miminko, já teď si nepamatuju toho anesteziologa, jak se jmenoval, ale on byl hrozně vtipný. Jo, on pořád jako se nedomluval na jako panáka půjde, kde mě vyzvodil totálně, jako vůbec se nevěděla, co zase mám teda, jestli se mám vůbec na něco soustředit, což byl asi záměr. A mám pocit, že při tom píchání toho anestezie tam všichni byli, že kromě teda muže. Jsem přišel potom, že oni se tam nějak pohybovali a on jako udělal pích a pořádně bavil. A bavil mě a najednou jsem slyšela nějaký divný klíkot a říkám, co to je a to je vaše Takže jako tady ten člověk mě úplně jakoby dostal někam jinam. Já jsem vůbec neměla strach a jsem neměla čas na to. Bylo to jako dobrý. Jestli je to dobře nebo špatně? No, chceš, těžko říct. Myslím, že je to dobře. Ta nervozita by tam neměla být. Jako, i když jsem nervózní, tak přece nemůžu znervóznit jako zbytek toho týmu. Jako. Já jsem od toho tam tu situaci uklidnit. Je fakt, že je prokázané už i vědecky, že když v místnosti prostě i třeba jako blízké je někdo, kdo je velmi v nepohodě, hodně silně, tak to ovlivňuje úplně všechno. Opravdu, když to navzájem se ty lidé ovlivňují. To je, když jsem tam vysmátá, to už jsem taky zažila, vysmátá na tom stole, protože si vtipkuju s anesteziologem a ty mě tam jako pronášejí to dítě kolem mě. To ne, já nikdy to neproběhlo, on vlastně, jako, když mi to dítě ukázali, tak to bylo jako, už jako změna, že to ukončeno vtipkování o panácích a už jsem jako vlastně už byla najednou, už jsem si uvědomila, že to nebylo jako, že on potom měl dál nějakých vtipcích, to ne. To už jako by on věděl. To bylo záměr, to nechtěl jsem být na panáka. Ještě dlouho to nemohla. Ale byl tam už manžel, bylo vlastně, ukázali mi miminko, které se narodilo a manžel potom s tím odešel. Mě odvezli. Nějaká Ne, to bylo rozjetý. Já jsem právě opravdu měla trošku rozjetý, oni mě ho naplánovali a hodinu předtím jsem mi rozjela odklad, takže to bylo takové jako náhoda. A tam se vtipkovalo, ale ukázali miminko, stop, pauza, všechno, tak jak to má být. A ten druhý byl úplně plánovaný. Takže jsem přišla, vtipkovala se na tom operačním sále, že teď jsem lahla, všechno to vykazuje, to miminko přenášeli miminko a vtipkovala jsem na vůbec nic. Protože tomu tak bylo plánované. Možná i jako z toho důvodu, že jsem už prožila ten první krok přirozený, tak to bylo jiné, víc, než jako mně to přišlo, ten císařský řez, opravdu, já to vnímám jako nechci říkat špatně, protože zase říkám, jako všichni, každá věc má být asi nějak, tady i ty špatné věci mají tady své místo, ale jako prostě to vyzvedávání, že ta žena si může vybrat císařským řezem rodit,
mi přijde jakoby fakt opravdu smutné, protože jak když jsem to prožila, tak vnímám to, že to není přirozený proces, to není porod. To je prostě umělá nějaká záležitost, při které se prostě obejde určitá část velmi důležitého procesu životního. Kdyby vás vzali, narodili jste se, dali vás zmrazit a až byste v tom zmrazení nějak vyrostli, tak pak vás teprve Já jsem zase četla, že císařský řez je něco jako střední škola bez maturity. Že si prožijete celou střední školu, ale prostě neuděláte si tu maturitu a nemáte takovou tu hrdost toho, že jste to zvládli. Prostě jednou přestanete chodit do školy a jednou máte papír a nevíte proč. Pro mě je to nutné slovo. Ale pro mě taky. Pro mě to je ta operace opravdu, které má obrovský respekt, což ty média i ta některá laická veřejnost jako takhle nevnímá. Jako operace, která je extrémně jednoduchá, ale která se může velmi rychle zvrtnout obrovskou krizi. Jako vždycky, co jsem zažil komplikace, krvácivé komplikace, odnětí dělohy po porodu, tak bylo v souvislosti s císařskou řezí. Je tam větší procento umírání, když se zvýšil ten počet? Není, protože díky té profilaxi, kterou dáváme, minihepanizaci a sledování těch žen a bezpečnosti těch operačních taktik, tak tohle se nezvyšuje. Jako obecně ano, je tam 20násobné riziko trombózy a to, ale neovlivňuje to naši úmrtnost žen. Nám umírají ročně asi 6 žen na 100 000 korun v České republice, což je číslo poměrně velké na sledování, ale pořád je to strašně malé a to najde. Ve srovnání s novorozeneckou úmrtností. Novorozenská úmrtnost je pořád stejně nízká, kolem těch 4-5 promile. 4-5 promile, to znamená 4 dní čas 1000. Bavíme se i před porodem zemřela, to se počítají do 7. dne, takže 4 promile, předčasné narozené a většinou na vrub to jde předčasné narození. Díky zase zdokonalení těch techniky a výcviku těch neonatologů a pokroku v té farmacii, tak oni jsou schopni zajistit prostě prakticky od 24. týdne jakékoliv dítě. Už nic to neříká o té kvalitě toho života toho dítěte. Takže oni nám přežívají, ale pro mě jako je důležitější a otázka perinatologie teď je jednoznačně kvalita toho života. Takže já chci vidět, jak takové dítě vypadá ve 2, v 5 letech, 10 letech. Že nám přežije, to z nás ještě nedělá evropské nebo světové předmorníky, že máme dobrou porodní úmrtnost. Prostě to, neřeknu, že je to jednoduché, ale v tomhle parametru jsme se strašně zlepšili. Nemáme teďka momentální data o té morbiditě. To je Takže dalo by se říct, že novorozenecká úmrtnost je pořád vyšší než mateřská, nebo je to Ne, takhle to nejde říct. Jako, to nejde říct. Jenom prostě máme 4 promile. Jo? Když se podíváme na Maďarsko nebo na ty ostatní státy, mají dvojnásobnou. Jsme mezi 3 nebo 4 státama ve světě, který mají takovou úmrtnost. Jako díky tomu našemu ale overtreatmentu, který tady děláme. Jo? To znamená, že naštívíte toho gynekologa 20krát, 30krát. Že je to nemoc. Vy jste těhotná, tak jste nemocná. Jako mě volal teďka anesteziolog ve službě. Paní přišla na stomatochirurgii s abscesem ve 12. týdnu. Jestli teda může uspat, když je těhotná. Říkám, tak ji necháme umřít na absces, která tady má, nebo jako, rozumíte, jako, prostě v okamžiku, když jste těhotná, tak patříte na tu porodnici a všechno bude s vámi řešit ten porodník ve 12. týdnu. Takže tak, no. Takže ta neonatologická úmrtnost se jako nemění, ta je pořád jako velmi dobrá, snížila se ta mateřská úmrtnost a rozpadá se nám ten koncept celý, si myslím. Jako, rozpadá se nám ta síť těch zařízení, které poskytují tu péči. Jako ty okresy jsou strašně špatně teďka vybavení stran personálu. Jo? Jako ta fakultka si jede svůj vlastní život v takovém vákuu a když vyjíždíme a máme nějaké semináře s těmi okresem, tak vidíme, jak se ty týmy jako mění, jak přicházejí Ukrajinci. Nemám nic proti Ukrajincům, ale prostě ta obměna toho personálu je tam obrovská. Zůstává tam většinou jeden primář, který je ve středním věku nebo vyšším věku a spousta mladých lékařů, což pro to české porodnictví si myslím, že není jako to pravé ořechové, že ti lékaři tam nezůstávají v tom středním věku, kteří jsou
prošli těma tisíce situacemi a jsou jako zvyklí a měli by předávat ty zkušenosti dál. A kousky jsou všechny podobného ražení jako to vaše? Ne, jednoznačně ne. Jsou tam obrovské rozdíly. Brno, Ostrava, Olomouc, podobného ražení jako Muhy, možná Brno ještě víc, protože ty měli suverénně i posledních 20 let mají kolem 20 nebo 22% císařských řezů. Extrémně nízké číslo, a mají 6 nebo 8 tisíc porodů. Jsou Bohunice? Oni jsou spojení dohromady, takže obilní trhy Bohunice jsou dohromady. Ale tam ten trend, a my nevíme, jestli ty jižní moravské matky mají lepší pánve, proto rodí tak dobře všecko, ale oni nikdy nedělali císařský řez nakonec pánevní třeba. Rodili všechno spontánně, vaginálně a mohli si to dovolit, protože byli jediná porodnice široko daleky. Takže ty matky jim neujížděly. Třeba my řekneme, my vás chceme rodit porodit normálně, my řekneme, no to ne, a jdou na Fifejdy nebo jdou do Vítkovic, protože chcou ten císařský řez. Kdyby měli tu možnost, jak říkáš, císařský řez na přání, a já proti tomu, čím jsem starší, nejsem. Anglie to má, a že by se zvýšilo procento císařských řezů, nedá se říct. Ale co jediné pozitivní to vneslo je, přenesli jsme tu odpovědnost na ty rodiče. Oni se rozhodnou. Sejmujte se mě, protože já tam nemám indikaci, aby řekl, vy budete rodit císařským řezem. Vy se musíte rozhodnout, já vám to udělám v úterý, protože to zákon dovoluje, ale musíte počítat s jízvou, s velkýma možnýma komplikacemi, A ty matky jsou teďka rozumnější a rozumnější. Nemyslím si, že by to bylo velké procento, které by mě do tohohle tlačilo. Spíš naopak teďka to je. Takže tam, kdyby se tohle otevřelo teďka, tak je to fajn. Nejdej bože, ještě kdyby za to museli platit, tak to je úplně bomba. Jo, to by bylo super. Když zase otázka je, jestli jako u toho plánovaného. U toho plánovaného, které chcou oni pro své přání. Vždycky, jako, si říkám, když se začne něco ošetřovat, jako takové, jo, když jako, někdo si myslí, že něco je dobře, tak to začne ošetřovat, aby to prostě ty lidi jako někam manipulovat. Jo. My ale jsme potom ta otevřenost a to zodpovědnost toho, jako uvědomit, aby si rodiče uvědomili, že ta zodpovědnost hlavně na nich, tak to je prostě to, kdyby se tam tím směrem... Otevřeli bychom stránku B, ten business s tím. Tam by se tam otevřel, určitě. A to je stejné jak s tím mimotělným oplodněním. Takže prostě obrovský business. Teďka chtěli měnit zákon, že všechny děti, které budou z umělého oplodnění a je tam anonymní dárcovství gamet, by měly znát své biologické rodiče. Což se naštěstí jako nepřijalo, protože IVF přišlo s tím, že fajn, my s tím souhlasíme, ale proč jenom děti z IVF? Proč ne děti, které si porodí normálně páru na porodním sále, veď? Oni mají děti. Takže budeme testovat všechny. A to jste viděli, jako že to není vlastně tak dobré, takže jako cukli. No, takže to se jako otočilo a řekli jsme fajn, ale všichni byli teda své biologické rodiče a možná bychom se divili. Tak říkáš třetina těch. To je, myslím, že číslo přehnané, ale nějaká procenta tam určitě bude. Ale u toho mě to přišlo jako absurdní, že jako vy máte své miminko, nikdo nic neví a chcete některé informace zatajit, ale když jsem měl 18 letech vědět, že Michal zdal na škole sperma za 500 korun a potom tam běhají jako krásný malý Michalci někde po světě. Plus nedej bože zaklepají na dveře a budou vnášet své jako návky vůči vám. No. Takže tak. Takže z mé strany je to všechno. Já děkuji za krásnou jako diskuzi. To, co tady zaznělo, je můj osobní názor plus něco málo názor fakultní nemocnice. Takže dobře si vybírajte, kam jdete. To je celé, co vám můžu říct a musíte mít důvěru v toho, za kým jdete. Když to tam není, tak tam nechoďte. Protože těch porodnic je spousta a všichni ty vaše porody chcou. Protože z toho žijou. A měli by se podle toho chovat. Když se tak nechovají, tak ať je zavřou. To je můj názor. A já tam chci chodit s radostí, tak jako vy jste tam přijít s radostí a mluvit. Naše většinou pokud, že teprve rodičky tohle to Neřeší. To začnou řešit později. A to chce zase něco nažít. Tak jak já jsem neřešil spoustu věcí, když jsem byl mladý, krásný před první atestací a všechno jsem věděl. Ale lépe než ti moji starší. A vy to čím dál méně. A vy to čím dál méně a čím dál víc jsem jako skeptický
a čím dál víc jsem pokorný, musím říct. Ale už jsem taky čím dál víc unavený z toho, jako z těch věčných stejných diskuzí. To je furt dokola. Furt stejné téma, furt dokola a už tomu přestávám rozumět mnohdy. Proč? Řešíme už vyřešené. A nepřijmeme nějaký model, který tady někde funguje a spíš jako se bijeme do těch prsů, že my jsme ta společnost a my budeme diktovat ty podmínky, místo toho, aby se dal za kulatý stůl a vyřešilo se to jednou provždy nějakým rozumným způsobem pro všechny strany. Za historii se nestalo, že by někdy někdo, jako nějaká skupina lidí, že by tam prostě nevynikala ta moc a ty peníze, že by nebyly jako nosné, jo? A jsou nosné do dne, a bude pořád, pokud ti lidé prostě nějak se nezvědomí, začnou by vědomě jako žít a uvědomí si, že to není to nosné, to je život. Což je dobře, protože v uvozovkách na jednu stranu, protože ta naše práce lékaře se začíná enormně zdražovat. A my začínáme být drazí, takže se to přesune na tu uvozovka skupinu poskytovatelů, což jsou holky na porodních sálech, které jsou stejně vzdělané, prakticky toho umí mnohdy více, dokážou tu péči poskytnout stejně dobře jako u těch fyziologických porodů a fyziologických těhotných, jak ten lékař. Takže oni na to přijdou, ale je k tomu donutí ekonomika, ne naše názory a ne naše povídání, ale ta ekonomika je donutí, že tuhle skupinu fyziologických těhotných převezmou tady porodní asistentky. Já si to asi... Tak je to v Anglii, přesně tak. Tak tam nevidíte doktora. Oni nevidí doktora vůbec, no. Oni vlastně mají od začátku svůj porodní asistent. Přesně tak. Prostě jezdí. Skoro přijdou na ten porodní sál. To pro mě ideál. A jsou tam jednotky, takzvané midwife unit, které vedou porodní asistentky a jenom konzultují toho doktora. Jsem byl v Berisanu, což je porodnice jak Opava. A tam ten doktor přicházel jenom na ty předávky, 2krát denně. A oni mu řekli, fajn, pojď se podívat na tohle se nám nelíbí, anebo nic tu není, a odšel pryč. Takže vedli to dobře, mají podobné výsledky jako my, jsou levnější a mají jako tu návaznou péči, že to třeba od začátku, jak říkám, Milda stará jeden tým, až v tom 6. neděli. Tam byl modrý, červený, fialový tým a vždycky tam byl někdo z modrého, červeného, fialového týmu, který rodil s váma, navštěvoval vás z domácnosti, protože to je nejlevnější. Takže ukončili jsme optimisticky. Já myslím, že jo, protože vlastně tady byla porodní asistentka Dula, která žije v Anglii, toto prožila, takže proto si pěkně řekla opravdu, to je jako její náš sen, kdyby to tady takhle bylo. A já děkuji moc, že jsi přišel, že jsi to tady dal. Jsem strašně rád, že se tu cítím dobře, jako já nemám problém jako mezi vás přijít, protože mi se vždycky všichni dívají, jako ty půjdeš mezi ně, jako budou točit. A to je jako příjemná jako diskuze o všem možném. Jako. Je to tempo, kdyby tady přišel namapovaný pan doktor, tak asi by to nebyla příjemná diskuze. Myslím, že... Ale já jsem namapovaný pan doktor. Dneska jsi nebyl. Mimořádně.